A to ještě že tam musíš doložit spoustu věcí, jakoby o vzdělání a tady o tomhle a oni ti pak na to konto vydají. Řeknu, buď ti to vydají, nebo ti řeknou ne, nedáme vám to a už je jich nutně nebo něco. A oni chcou totiž měnit teď ty akreditace těch lektorů, že už je nechcou, jim to nechcou vydávat. Takže právě žival známý, co tam dělá, a říká, jestli to chceš, tak si to rychle zaregistruj, udělej si pokud to tohle a že potom už to nepůjde. A jak jsi na tom stoprak? Příště dokončím. No teď už jo, teď už dobrý. Příště dokončím. Víš co, pak bude úplně jinak, budu si ptát magister. Ale co tohle teda udělala? Ale ona poskákala včera. Hop, a jdeme, správně. To vlastně nebylo ani zastavení, to byla taková vložka. A prý včera skákali dobře, říkala na sebe. No ale teď už trvá, No teď už líp, no. ale to je tam se lekla na sviňáka. Podívej. Podívej. No teď už slípeš. No tam je, ale to tam sviňák neudělala. Ty bazén? No, super. Ty. Ale jak to vidíš? 60, 57. To byla škoda.